Tohle je kabelkový pes. Tohle to je kabelkový pes. Čivava, samozřejmě zvířátka jsou radost. Jakákoliv zvířátka. Ten drsňák Marek Vašut má čivavu. Ano, ano, ano. Rozkošný zvířátko, protože jak píše Michel Houellebecq, pes je stroj na lásku. A jak říkají Angličané, to určitě znáš, chcete mít denně teplou večeři a vyprané ponožky, ožeňte se. Chcete dokonalou, věčnou, upřímnou, nehranou a naprosto věrnou lásku na celý život, pořiďte si psa. Měl jsi aspoň šťastnou ruku? Měl jsem šťastnou ruku. Není to ten neurotický, chňapavý uzlík nervů, je to klidná, hodná, milonká holka s moudrým, hlubokým pohledem, plná lásky. Takzvaná pánská čivava.